Ahoj, Čaukejky! Dobrá, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude zase Minecraft a jsem tu společně s Miňákem. Dej to pryč. No a dneska jdeme natáčet video na serveru. Jak se jmenuje tenhle server? FiveOut nebo nějak tak. Fargaming. No, Fargaming. Popisku videa bude i link, takže jdeme rád. Tady mi to vůbec nelaguje, to je super, tenhle server je mega. Sem tam to... Sorry. Zavraždím tě! Ne. Nech mě bejt! Dobrá. Já nebavím se s tebou. Cože? Nic jsem neřekla. Hele, zkus dát F3 a B najednou. F3, kde je trojka? Jo, F3 a Bčko, jo. Jo, najednou. Jo, a co mám tady udělat? No, ukázal. Koukni se do inventáře a najít myši na nějakou věc. A uvidíš tam například... Počkej, já ti dám meč. Hlína, jsem na hlíně. Dobre, dám ti meč. Má nějakou divnou hlavu. Počkej. Dám ti meč a podívej se na ten meč s myší. Tady máš. Prbu! To je? Padni dolů. Tady máš meč a koukni na ten meč s myší. A vidíš tam durabilitu. A jo? Ohni ten meč. To je pecky. Ohni ten meč. A zase... Oh, hej, co jsem to udělala? Oh, já tě vidím v kostce. Já. Počkej, co já to vypnu. To F3 a B, daj. Zále mě vidíš? Pokud jo, tak dej F3. Ne, pojď. No dej mi to, dej mi ten meč! Dobrý. A víš jak... Já to jenom vyskoušel. Ne, já mám tam dobrý, no. Back, já jsem... Dobrá. Hele, na tomhle serveru hrají i jiný hráči. Vypadni. Jako třeba nějakej ještě, který mě tady furt zabíjel. No například, který tady ani nebyl. Byl. Fakt? Kýcaš. Byl tady. No, kecám, jasný. Viděl jsem ho na vlastní oči. Byl tady Herobrine. Herobrine. No a co jsem řekl? No a... Promiňte, když teďka budu mluvit česky, i když jsem Slovák, ale prostě já, když s někým... Hraje prostě s Česko... Nevím, co mám říct. S Čekoslovákem. Omluvte mě, já nejsem zvyklá natáčení. No, ona prvníkrát je ve videu prostě. A dneska bude do 11. Z tohoto. A prosím vás, neříkejte si teďka, že tohle je moje holka, jinak vás zabil. Já i ona. No a prostě... No, to je teda v podstatě jedno, ale... I to. Jinak mě to je úplně. Jak jedno? No, je mi to prostě jedno. Nebudem se tady o tom bavit ve videu, že ne. A čo, veď? Teď my spolu nechodíme. Nechodíme. To si nemyslete. Jinak... Do komentu si to můžete napsat, že si to myslíte, ale jinak jako... Myslím, že tam koment nebude ani jeden. No prostě. Toho je moje první video, co doufám nebude lagovat, protože mě to nelaguje, jenom sem tam to trhne na 5 FPS, na 7 teda, ale jinak to funguje na 20 FPS. Protože prší! Protože do... Píp, to mi běháš po skleníku. No to je úplně nechuťárna. Co, to je skleník, jo? To je skleník, jak chceš zalévat kytičky. Nech mi ho. Tak si ti zalévat svoje kytky. Já jsem to malé zničil. Dobrá. Moje kytičky. Tak zkus jít spát. Jsem ještě trošička nemocnej, co byste asi nemohli vědět, ale do školy půjdu i tak. My máme volno! Dneska jsme měli taky volno. A my máme 3 týdny volno. A ty máš další volno, protože ty máš to s tou rukou a... Já jsem si vyvrkla ruku na tělocviku. To bylo na tělocviku. Prostě jsme hlavy plácnou a někdo mě tak silně plácnul, že se prostě... Mě na to tělocviku zlomili zase prst. To je ještě horší. Mě vyvrkli nohu na tělocviku. Protože chápeš to? Já jsem byla otočená v podpadku. Na podpadku. Já žila a na podpadku. Ne, na podpadku.
Ty jsi, no já nosím podpatky, jo, víš kolik mi je tele. Ne, neříkej to, neříkej to, protože to je... To ani nebudu říkat. To je obchodní tajemství, my za tohle dostáváme peníze. Tohle to video bude s peněz. Zmlátím tě lopatou! Ne, stačí. Tak jo, pojď. Tak tě to vyhodilo? Už zase. No tak jdeme na jiný server, třeba na Skyblock. Počkej. Ukážeme vám Skyblock, jo? No, já jsem udělal nový Skyblock. Ale aby ti neviděl heslo Míšo? Nebo ne? Ne. Ty jsi blbaj. Jsi ve svoknou. Sakra. Ale tak... možná, že tam jde dát cenzura, počkej, já to... Pokud to nedokážu, tak tam prostě nedáme to video. Tak tam točíme nový. Ty se nemáš prostě. Ještě tě musím přihlásit na ten můj island. Sland. Ne, to nemusíš, já jsem miminiák jedna jedna, já musím dát nějaká... Ty jsi miminiák! Ne miminiák. Nejsem miminiák jedna, kecko jeden. Ne. Kecele. Počkej. Já se nemůžu ani přihlásit, protože se mi to buglo. Tak fajn, zkusí Domino Is. Domino Is. Ale ty jsi obyčejný miminiák, Ne, já se jmenuji miminiák jedna, abych mohl být tu. Ale tady je miminiák, obyčejný. Už zase. Já si ze mě srandu, já ji zabiju. Jako, není moc hodin, ona bydlí ani ne jeden barák ode mě. My máme naproti sobě okno, já ji můžu jít zabít. Musím se přihlásila za mě. Počkej, ale to pak. Ledo, na tady to video asi lajky nebudou. To nevadí, když se vám to nebude líbit, tak prostě na to kašle. Máme zhořel strom. To co? To mi jsem dal takovejhle strom? Ne, zase ne. Já ne. Na mě to neschválí, já ne. Já jsem chudák. No, ale hodil mi sem super věci. A zase mě ukradl. Kdo? Ne, nevím, prostě měl jsem tady věci. To jsem byla já, tak promiň. Ne. Už zase, ale já mám Iron Sword. Oh, dej mi taky. Já ti udělám. To ti doplní. Hej, pak si koukni na moji cedu, co jsem tam napsal. Jo, a udělal z toho vyřešil z toho heslo, nebo ne? Co jsem tam napsal? No já si, že tam dám cenzuru, protože to není možný, že by se mi sem někdo hacknul, to není možný. Jako na mě, jo. Já vám to vysvětím. Moje sejgra se na mě, tak si řekla prostě, když se přihlásím na mimi nějaká, to nevadí, ne. No tak si na mě prostě přihlásila a dostala jsem kvůli ní ban. Na týden. Na týden, že? Ne, na hodinu. Na hodinu? A já jsem se rozhodla, že jí zabiju. Ale neudělá to, neudělá to. Takže v dnešním videu, jestli se, víte co? Poser. No, tak prostě to musíme ukončit, ale co? Nevadí. Nic. Co ukončit? Co? To video, protože je naštvu a zabiju sestře. Sestřenku. Já jsem si myslel, že jí zabiješ psa. Jsiš pes? Pane bože, my tady máme 3 německé ovčáky. Myslíš, že bych se do nějakého trefila? Je, já miluji ovčáky. Vy, no a máme pouska. Pouska? Takže 4, no. A oříška, takže 5. Oříška mám tady teď spí v posteli. A spí s tebou? Ježíši, počkej, mě volá. Zase nikdo, jo? Tak čau, počkej. Nevypínej to, hned ti řeknu. Počkej to jistý zvonění mám můj kámoš. Počkej chvilku. A my se tady budeme zase bavit o Skyblocku. Já vím, je to nuda. Který... Mě to tady udělal. Tady už chtěl mě tady vyrušuje při natáčení. Počkej, už to zase musím zvednout, jo. Ne, neupouštěj mě, ale.
Nemyslete si o tom něco divného. Pokud vám tam ukazuje FPS, tak mi prosím tě omluvte, ale prostě chcete vědět, kolik mám FPS. Co si ze mě děláš? Oh yeah. Kisuke hledá černou díru. Sady najde. No, takže nějaký prostě nějaký cizí pán si spračí. Dělá si ze mě srandu, já ti nebudu opisovat, já na tebe peču. No. Takže jako já vám něco říkám, já mám takovou travnou ségru a sestřenici, tak to jste fakt, to jste neviděli. Já, chápete to, já jsem ve škole a najednou mi napíše někdo na to, najednou mi někdo napíše na prostě, napíše mi na výbr, ve škole, chápete to? To je divný. Hele, a já tu mám tohleto s... Miminákem mám stejně jako Jirka s gamerem, nikdy jsem ji neviděl a nikdy on neviděl, ona neviděla mě, tak možná viděla ona, ale ne naživo, protože ona bydlí v Česku. Jestli, jo, a já možná, mám prostě miluju gamera. Cože? Ale neví se to, protože nechce se mnou mluvit, nikdy jsem neslyšela jeho hlas, ani můj brácha. Nikdy jsi neslyšela jeho hlas, jenže viděla to. A prostě je to úplně zajímavé. Protože cože, že a... co? Co to byla první věta o gamerovi, že to bylo je, nebo co? Ne, dělá si ze mě srandu! Ty jsi mě vyhodil z toho Skyblocku! Takže já tě invitnu. Protože mně se tam něco pokazilo. Tak počkej, já tady vezmu věci, pojď na spawn, vezmu na spawn věci. Protože já přijdu o své věci, tak počkej. Takže, lomeno. Je tu nějaký Marfart. Je tady taková věc, že mob arena. To je vlastně mob arena. Je mi nějak 11. Ale to tady nemůžeš házet. Děláš si ze mě, tak já se na tebe trhnu. Server je v popisku videa, takže... Cože? Ne, server nikdy ale jo, nebude bude. Ne, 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 nebude. To v popisku videa. Ale ne, to je to. No. Já se na to video kouknu. A prosím vás, dejte lajky. Cože, jakže lajky ještě nekončíme, jestli, nebo jo? No, ne, nekončí, ale jestli mi nedáte like, tak vás v noci uškrtím. Ne, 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 uškrtím. Uškrtím, jestli nedáte like. Tak vítej. Samozřejmě dělá si prvel. Nedělám. Du. Buď sticha, nebo tě tady na místě zabiju. Jdem,